dnes vám ukážu rod mývalovců. Tak, aby jsme tomu rozuměli. Můj děda bojoval ve válce. Sever, jako to byli lidi ze severu, proti jihu, to je zase na druhé straně. Tak, to vlastně nebyl děda, to byl můj děda. A ten byl tak starý, že vaše prababičky a vaši pradědové se ještě nepoznali. Tak abych dokončil myšlenku, ten praděda bojoval teda ve válce sever proti jihu, ale on byl proto, aby byl mír, a tak se podívejte, jak to dopadlo, tak koukejte. Chlapci, uklidněte se, nestřílej po nich, oni nebudou střílet do vás, chlapi, uklidněte se, to se všechno vysvětlí. Počkejte, bude nový mír, no, nebojte, chlapci, neblázněte, chlapi. Neblázněte, všechno se to vysvětlí. Nestřílejte. Fire at will! Shoot, goddammit! Kill him! Neblázněte, Move it, or your ladies will be bedding down with Yankees. Nestřílejte. Neblázni, děti, neblázni. Tak, a teď jste viděli, jak vypadá můj praděda. Tak, teď vám ukážu něco mladšího dědu, ale ten taky bojoval. Ale ten byl úplně druhý, ten byl úplně protiklad tamto. Tam ten děda hodně rád bojoval a rád střílel. Jenže když už byl starší, tak už neviděl, tak střílel i do svých. Tak takhle to asi vypadalo. Tak se ukažte vy potvory! Teď si vemu tuhle Tatrovku a všechny vás rozjezdím na sračky. Chcem... Rameren, běž, tady někdo sedí. Jaká smě? Cibě, ty tady nemáš co dát. Co tam dáš? Tak jste to viděli. Tak to jsou mý pradědové. To jsou mi teda, abych to řekl upřesně, snadno se želva hodně honí. Velmi radno je plavba